trenér vítězného SSK Future Jan Pazdera. Honzo, pokolikáte v řadě a pokolikáte celkově už jste zvítězili? Nám se podařilo obhájit po třetí v řadě prvenství na Czech Openu a celkově se nám to podařilo 8krát. Jak těžké to bylo letos s Vítkovicemi? S Vítkovicemi to byl dobrý zápas. Vítkovice se snažili hrát aktivně, byl to jeden z mála týmů, který na nás nečekal, nebránil. Byl, i přesto, že to tak podle výsledku nevypadá, tak to byl těžký zápas. Váš golman Filip Kejk byl vyhlášen jako nejlepší hráč turnaje. Co se golmanu týče, znamená to, že to byl on klíčový muž toho týmu? Tak my máme tři kvalitní brankáře, všichni tady chytali dobře, ale Filipovi se ten turnaj vydařil, dokázal nás podržet, obzvlášť v semifinále proti Brnu. I teď to finálové utkání se tam podařilo.